Čus lidi, vítám vás u novýho kouzla. Tentokrát to bude kouzlo s prstenem. Je to zlatý snubní prsten mýho taťky. A protože je zlata, tak když ho dám na prst a začnu třít, tak protože zlato je hodně měkký kov, tak jde sundat. No, spíš zmizí. A potom se může objevit na jakýmkoliv jiným prstu. Potom z něho jde ještě taky takhle sundat. Pokud se vám kouzlo líbilo, dejte like, odběr, sdílejte, čus.